celém širém světě je mnoho aktivních sopek. Některé jsou docela nebezpečné a nebo spí a čekají na svoji příležitost, tedy vybouchnout. V Nízkém Jeseníku máme nejvyšší vyhaslý stratovulkán a jednu z nejmladších sopek v České republice. V Šumperku nasedáme do auta a přes Rýmařov, Břidličnou a Volárnu se dostáváme do obce Roudno. Parkoviště je u farního kostela Archanděla Michaela ze 17. století. Je to kulturní památka České republiky. Do Roudna můžete přijet také autobusem. Nejbližší zastávka se jmenuje Roudno kostel. Rozhledna Velký Roudný je dobře značená. No, slovo dobře pro nás znamenalo asi 2 kilometry výletu navíc. Dozvídáme se o zdejších naučných stezkách po vulkanitech. Tak těch sopek tady asi bude víc. Můžete se dozvědět, jak vulkány vznikaly, kolik lávových proudů se vylilo, jak vyplňovaly a zahrazovaly stará údolí. Na samotném vrcholu dnešního putování je krásná rozhledna s výhledem na přehradu Slezská Harta. Rozsah celé oblasti je monumentální. Dnes nás doprovází místní značení a tak zapomeneme na turistické značky. Možná je dobré zmínit, že u parkoviště je také veřejné WC. Jsme turistický projekt a tak bude dobré říci něco o okolí. Slezská Harta, kterou dnes uvidíte, zatopila plochu zhruba 870 hektarů a má maximální výšku hráze 64,8 metru. V okolí je velké množství cyklotras. Víte, že první zmínky o obci Roudno pocházejí už z roku 1397 a patřila do panství rodu Šternberků? A nesmíme zapomenout, že jsme v mikroregionu Slezská Harta. Tak co tady vlastně mají? Hartu to víme a dál třeba Razovské Tufity, zámek Bruntál, lodě, lávový proud Meziny. Hodně dobrý. Kdo má zájem dozvědět se o obci Roudno více, je tu kompletní informace a také fotografie. Mapka ukazuje směry příjezdu do obce. Láká vás voda a stříbrné odlesky vodní hladiny? Místní pro vás mají i vyhlídkové plavby. Kotviště a přístavy jsou na mapce dobře vyznačeny. A rozhledna je přímo před námi. Pomalu se vydáme po cestě více doprava. Dávejte pozor na projíždějící auta, hlavně děti. Rozhledna je stále dobře značená. U dalšího zastavení se více dozvíme o naší sopce. Velký Roudný byl dříve poutním místem. Sopka byla aktivní ještě nedávno. Tím ale nemyslíme minulý týden, nýbrž 2 miliony let nazpět. Tak to je ona, naše stará dáma. Procházíme obcí Roudno a nyní pozor. Zde jsme zabloudili. Cesta je značená tak, že zde se má odbočit prudce vpravo mezi domy. Nevím proč, ale postupovali jsme stále dál a neodbočili. Takže jestli vidíte tuto scenérii, jste špatně. Musíme přiznat, že po našem zabloudění se cesta na Velký Roudný změnila v čiré dobrodružství. Potkali jsme však dobré turisty a nějak jsme tam nakonec došli. Při zpáteční cestě jsme vše správně zmapovali. Konečně jsme se dostali na správnou trasu. Cesta nám postavila překážky, jako by nás ani nechtěla pustit vzhůru. Mezi stromy již prosvítá rozhledna. Les je zde velmi krásný. Po chvilce se dostáváme na křížovou cestu, kterou tvoří 15 zastavení.
Tak tímto směrem to bylo správně. Od tohoto místa to při cestě zpět zmapujeme a mrkneme také na vyhlídku. Křížová cesta vede na vrchol ke kapličce svatého Petra a Pavla. Na sloupku jsou dřevěné panely s pašijovými obrazy. Pašije je v původním významu vyprávění o utrpení a smrti Ježíše Krista. A jsme tady. Musíme poděkovat těmto turistům, kteří nás potkali při našem bloudění v lese a pomohli najít správný směr. Díky. Kaplička svatého Petra a Pavla byla postavena před druhou světovou válkou v roce 1933. Samotný vrchol nás překvapil dostatkem místa. Sopka se holt nezapře. U kapličky je zajímavá pověst o Roudném. Pojednává o životním osudu dívky a jejího nedobrého manžela Němce Konráda. Více vám nebudeme prozrazovat a přičte si to raději dočíst sami. U rozhledny je místo k posezení a možnost něco si opéct na ohni. Dřeva na oheň je tu dostatek. Vrchol Velký Roudný je v nadmořské výšce 780 metrů. Jedná se o přírodní památku. Na plochém vrcholu vulkanického kužele se nachází kuželovitá prohlubeň, považovaná za rozrušený zbytek vulkánu. Dřevěná rozhledna se tyčí do výšky 20 metrů. Vyhlídková plošina je jen o 3 metry níže. Na rozhledně je informace o trigonometrickém bodu prvního řádu. Již od dob Rakouska-Uherska jsou podkladem k mapování. Připomínáme, že jsme v přírodním parku, který má svá pravidla. Stavební práce na rozhledně byly zahájeny 13. června 2007 a slavnostní otevření proběhlo v říjnu stejného roku. Jedná se o šestipatrovou konstrukci s krytým ochozem. Stavebníci použili 18 tun modřínového dřeva. A kdo to celé zaplatil? Mikroregion Slezská Harta s podporou Moravskoslezského kraje. Děkujeme. Dostáváme se k rozhledně a s velkým očekáváním stoupáme vzhůru. Z každého patra jsou krásné výhledy. Schody mohou být pro někoho docela příkré, raději se tedy přidržujte. V předposledním patře již můžeme vidět rozsáhlou vodní hladinu a obec Roudno. Na vrcholu se zdravíme s turisty, kteří se dnes rozhodli pro stejný výlet jako my. 17 metrů je už pěkná výška. Využíváme chvilky, kdy jsme na vyhlídce sami. A před sestupem ještě uděláme společně s turisty poslední foto. Co se asi honí v hlavě těmto dvěma psům? No, že jsou tak klidní, značí, že vulkán asi dnes nevybouchne. Zjistili jsme, že je tu také vrcholová kniha. Před odchodem se určitě zapíšeme. Po cestě zpět vám ukážeme ten správný směr z obce Roudno. Zastavíme se na první vyhlídce, která je zároveň druhým odpočinkovým místem při stoupání na vrchol. Mají zde místo k posezení, ze kterého máte krásný výhled. Okolo nás jsou rozkvetlé petrklíče. Pohledem do dalekohledu objevujeme naše auto a v dálce také klidné vody Slezské Harty. Opouštíme vyhlídku a klesáme k druhému odpočinkovému místu. Strmost sestupu je docela značná, takže odpočinková místa při výstupu na vulkán určitě oceníte. Okolo nás je hnědočervené podloží. Vzali jsme kámen do dlaně a překvapivě je docela lehký. Pomalu se dostáváme na okraj vesnice a stále máme výhled na Hartu. Zde jsme opět v místě, odkud jsme se vydali špatným směrem.
Ceduli, která je na 150 metrů nečitelná, jsme přehlédli a to byl základní kámen našeho bloudění. Tak pamatujte, že u tohoto domu odbočíte vpravo. Tak to byla Moravskoslezská sopka Velký Roudný, místo s Boží stopou.